Na stroji schopném extrahovat vodík z vody není nic neobvyklého. Neobvyklé je na něm to, že to dělá z obyčejné vody z kohoutku. Konvenční metoda se nazývá elektrolýza. Mayer postavil tento proces na hlavu. Na rozdíl od elektrolýzy jeho zařízení nevyužívá velké množství elektrického proudu, ani neprodukuje enormní množství odpadního tepla. 20 let zdokonaluje metodu štěpení vody. Na požádání vyprodukuje ohromné množství vodíku. Toto není jeho nejnovější přístroj. Byl ochoten předvést nám před kamerami tento model. Jde o jednoduché zařízení, kterým přesvědčoval patentový úřad, že jeho revoluční koncepce doopravdy funguje. Legované tyče fungující jako elektrody jsou umístěny v průhledném pouzdře naplněném vodou. Přes transformátor je přiváděno normální síťové napětí, ale podstatné je, že není spotřebováván prakticky žádný proud, necelá polovina ampéru. Výsledek je ohromující. Po cvaknutí vypínačem začne proudit vodík. Mayer prohlašuje, že klíčová je elektronika, která na tyčích vyvolává rychlou pulzaci elektřiny až 20 000 cyklů za sekundu. Způsobem, který není na první pohled zřejmý, tento proces transformuje známou rovnici. Zatímco u konvenční elektrolýzy je spotřebováno 3x více energie, než je vyprodukováno ve formě vodíkového paliva, u Mayerova přístroje je opak pravdou. Zdá se, že produkuje o několik set procent energie více, než kolik spotřebuje.